Drazí sledující, fanoušci a přátelé. Víte, já jsem přemýšlel, co vám můžu darovat já do nového roku, když jsem přes půl planety daleko. Teďka jsem na Srí Lance, byl jsem v Indii, chystám se do Tajska, pak možná do Laosu a dalších zemí. A já vám můžu dát příběh. A dneska se chci s vámi podělit o jeden takový, o příběh z mého života, když jsem byl malý kluk, a je to příběh hněvu. Já jsem tady seděl se svým kamarádem a povídali jsme si o tom, co se teďka děje u nás v krásném Česku, v České republice, co se děje našim bratrům a sestrám na Slovensku a co se děje světově. A povídali jsme si o utrpení, o strachu, který námi znovu může zmítat, a o nejistotě. A já si vzpomenul na svoji chlebovou kuličku. Jak když jsem byl malý kluk, tak asi víte, že jsme odešli s maminkou od tatínka a bylo mi něco kolem 10 let, 12, 13 let. A nastalo tak jedno z nejnáročnějších období v našich životech, protože najednou jsme ztratili pevnou půdu pod nohama, neměli jsme domov, maminka tehdy neměla moc peněz. Takže jsme od zdi ke zdi přežívali. A opravdu na nic moc nebylo. Já si vzpomínám, že když jsem třeba ztratil peníze na autobus, tak prostě se nejelo. Nebo když peníze nebyly, tak jsem zůstal doma a učil jsem se. A škola pro mě bylo místem, který jsem miloval, protože jsme se nastěhovali tehdy kvůli financím do jednoho z nejhorších míst na kraji města, do takové jedné bytovky, kde žili lidé jako my. Lidé bez peněz, kteří se snažili přežít. Nad námi tehdy bydlela velká romská rodina. Bydleli tam lidé, kteří žili na sociální podpoře a hledali cestu životem dál. Na vesnici, nebo v tom městě, malom městě, tam nikdo moc nechtěl jezdit, protože to nebylo zas tak místo, kde byste chtěli být. Bytovka byla stará, zdi byly vlhké, plesnivé a byl to náročný čas. A já si vzpomínám na moment, kdy moje máma měla dvě práce, aby jsme to zvládli, a kdy já jsem se učil té změně. Tomu, že ten svět a ta jistota není věčná. Moje máma mi vždycky balila do školy svačiny. A protože nebylo z čeho moc brát, tak to nejčastěji byly věci, které nám vozila babička, které dostávali ve školní jídelně, kde pracovala. A byly to takové třeba jako chleba nebo máslo, prostě základní věci. A babička nám je vozila, mamka je dávala do mrazáku, protože věděla, že nemůže plýtvat, že každý krajíc chleba má obrovskou hodnotu. A já, jak jsem jezdil do školy, tak vždycky mě mamka udělala nějakou svačinu. Tak vzala ten chleba, něco tam dala. A já jsem vnímal v té době, jak se náš životní standard snížil, jak moji spolužáci dál nosili ty úžasné svačiny. Rozumíte, jo? Ty šunky, sýry, sušenky, dobroty, takový jako spoustu věcí. A já jsem většinou vytahoval chleba s máslem. A další den chleba s máslem. Další den chleba s máslem. A čím víc jsem viděl, jak jsme chudí, tak tím víc mě to začalo štvát. A začínal jsem pocitovat naštvání. Jak to, že moji kamarádi mají takové krásné sešity, jak to, že mají takové krásné věci. A já mám jedny vietnamské botasky, ke svačině mám pořád chleba s máslem. A rostla ve mně nechuť a stud. Stud. Já se styděl. Tak moc jsem se styděl. A nechtěl jsem si to přiznat.
A jednoho dne, když jsem jel do školy, sedl jsem si do lavice a o přestávce jsem si rozdělal svůj snídani v takových těch papírových sáčcích nebo obalech, tak jsem tam kouknul do toho pytlíku a tam byl chleba, mezi ním byl chléb a další chleba. Suchý chléb. A já jsem věděl, že maminka nezapomenula. Ona tam prostě neměla co dát mezi ty dva krajíce než chléb. A já jsem koukal do toho pytlíku a v tom pytlíku bylo vše. Ztráta rodiny, zášť, hněv, bolest, utrpení. Že v životě nic neznamenám, že není naděje. A tak jsem v tom hněvu vzal svoji ruku, strčil ji do toho pytlíku a začal jsem mačkat. A najednou ke mně přiběhl spolužák a říká, hele, co to tam máš v tom pytlíku? A já jsem to vytáhl, chlebovou kuličku, a říkám, to je chlebová koule. No, co to je? A já říkám, to je novinka, to neznáš? A on, ne, to neznám. Můžu ochutnat? Vlastně. Ty jo, to my doma nemáme. Tak to dojez, jestli chceš. To je docela dobrý. Tak na, tak si vem kus mojí svačiny. Posadili se kolem mě další kamarádi a chtěli ochutnat. Co to je? No to je chlebová kulička, to je úplná novinka. A tak jsem pro svoje spolužáky dělal chlebové kuličky a oni mě za to dávali sušenky, dávali mi za to svoje dobroty. A najednou jsem jako kluk, který nic nemá, nic neznamená a nemá vůbec pevnou půdu pod nohama a vidí, jak je na tom špatně v porovnání s dalšími, měl něco, co nikdo z nich neměl. Chlebové kuličky. A nejen to. Najednou jsem měl chleba se šunkou, se sýrem od nich, čokoládu. Víte, my žijeme ve světě, kde živíme určitou iluzi jistoty, že všechno je neměnné, že nejsme dost dobří a dostateční pro to, aby nás ostatní brali tak, jak jsme. A kolikrát si vytváříme ve svojí vlastní hlavě příběh. Příběh toho, že nás to, co máme, anebo nemáme, definuje. Příběh kuličky je pro mě příběhem, kdy z chleba můžete udělat něco kouzelného, něco zázračného, něco, co vám změní život. Já už jsem se od toho dne nestyděl nikdy jíst chleba, protože to byla chlebová kulička. Dovolíme si, přátelé, přetvářet. Dovolme si nebrat ten život tak vážně. A když pocítíme hněv nebo naštvání, pokusme se v roce, který nás čeká, z toho vytvořit něco krásného, něco,
smysluplného, něco, co může potěšit druhé. Protože možná zjistíme, že to je ten dar, že to je ten život, že to je ten smysl bytí. Já vám chci do nového roku popřát jen samé chlebové kuličky. Říci vám, jak moc si vážím vaší přízně a poděkovat vám. Od srdce vám poděkovat za společné časy, a říci vám, že věřím v dobro. Věřím v dobro v každém z nás.